Ahoj, děti! Tak jsme na straně 27, nadepsané B11 a pustíme se do čtvrtého cvičení. Opět trošku náročnější zadání, tak společně. Vybarvy políčko I4, políčko I5, políčko I6, políčko O6, a vybarvy podle osy. Dost náročné zadání. Pojďme se tady podívat na animaci. Tak, osa, čtvercová síť, která je popsaná, řádky písmeny, sloupce čísly a nejdříve hledáme políčko I4, čili řádek I se kříží se sloupečkem 4 a tohleto políčko je políčko s názvem I4. No a teďka, kde je podle osy? Dvě k ose políčka prázdná a na druhou stranu takhle, aby se nám to obtisklo. Přesně, aby se to trefilo. Dobře, další políčko I5 hledáme. Řádek I, sloupeček 5, takže tohle políčko je políčko I5 a teďka vybarvit podle osy je jedno prázdné políčko od osy, takže to je tady to. Zkontrolujeme, ano, přesně to na sebe padlo. Další políčko je políčko I6, takže řádek stejný, sloupeček 6, to je těsně u osy, takže tohle políčko se nazývá I6, no a vybarvené podle osy je hned tohle vedle. No a ještě tam bylo jedno políčko, že jo? Ne, nejdřív kontrola. Aha, moc bych spěchal. A teďka ještě políčko O6, takže pozor, jiný řádek. Ale sloupeče 6, tohle políčko se nazývá o 6. No a políčko vybarvené podle osy je tohleto. Tak takhle vypadá řešení tohohle cvičení. Vrátíme se. No a co vy na to? Zkusíte to sami, přerušte video, vyřešte a potom si to ještě jednou ukážeme. Výborně, máte? Takže já ještě jednou. Nejdřív budu vybarvovat políčka I4, I4, I5, I5, I6, I6, O6, O6. A teďka vybarvit podle osy. Takže tohle políčko hned k ose z druhé strany, tohle to sem, Tohle to sem a tohle to sem. Tak, výborně. Takhle to bylo i v tom řešení a takhle vypadá i tohle řešení. Tak, zvládli jste to podle této nápovědy? Tak bezva, já si myslím, že v dalším cvičení se přesvědčíte, jestli to opravdu umíte.